Uschne hned. Hroší se též, že impregnujou bahnem, vole, ať na ně nejde. A tohle je to místo? Jo, si přes, jsem měl hlavu. To je to místo. Ano, tady spadl Romanek. Udělej, jak to bylo. Podívej se tam na tu trasu, to bylo přes ten strom tady. Ukaž na zrnou zasek a tak jsem hodně. Jo, jako to. Hustě ty. Ty se stávají časté nehody, že jo? Jo, tady. A nejsi ze dřeny, nic? Tady jo. Naštěstí to bylo do měkkého. Ta tehdy dopadla hus. To byla odřená celá, no. Ty buď rád, že máš ty dlouhé rukávy, vole. Ona to pustila tak rychle jako bratránek, ale... Ta šotolina je zrádna, že na no to právě. Nestopneš, to už splynule brzy. Vykoň mi to tu, Peťa, ať to můžu ukázat. A ty jsi spadl na ten batoh, to tě možná na záda, že jsi spadl... Máš to natočené, Roman. Na batoh do té kaluže. Dobré to bylo, no. Just a few steps, but we all will forget. Just a few steps, I will forget. Oh, we jsem mokrý. Jo?
Jo? Já už to kašlu, já jsem se jednou vytlemil. To je ty. No a ne? Pojďme! Korun za jízdu, kdo se ještě chce zúčastnit? Смотри, товарищ. Мази княгиней и смрком. Там и княгиня. Там то и Радвошт. Пустевный. Там все увидят. Ты его. Там аж пустевный. А там сзаду и Радвошт. Та капличка, а Цирил Методей, а тен костелик. Пекня. Но. Найс. Ага. А, точишь? Ага. Čepička tady, ale nestratím, ne? To máš, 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 ne?